Dobré odpoledne. Já bych v úvodu ráda moc poděkovala za pozvání. Byla jsem k účasti oslovena teprve minulý týden, takže to téma jsem pojala do značné míry obecně. Dlouhodobě se zabývám využití technologií ve vzdělávání a tu dnešní přednášku bych ráda vzala jako takovou reflexi toho, jak se technologie promítají přímo do výuky, a to tedy celé generace dětí a mladých lidí, kteří vlastně do značné míry budou cítit na sobě dopady té průmyslové revoluce. Já si uvědomuji svoji nelehkou pozici, protože vy všichni jste učitelé, nebo určitě rodiče, babičky, dědečkové, setkáváte se s tím, jak dnešní generace technologie využívá, vidíte negativa, pozitiva, určitě nějakým způsobem jste tu reflexi už také provedli, ale já bych ráda se na to teď podívala z nějakého takového obecného pohledu, uvedla možná i pár věcí z výzkumů, nějakých reflexí, z takového toho intenzivnějšího studia těchto témat. Obsah té dnešní přednášky bych chtěla rozdělit do takových třech základních sekcí. Nejdříve úvodní zamyšlení nad současnou generací, nad tím, kdy se setkávají s technologií, jak s ní pracují, jak jsou vlastně vedeni k tomu, aby s ní pracovali. Potom bych se chtěla podívat na to, jak přímo ve výuce je technologie používaná v Čechách, na základních, středních školách, ale i na vysoké škole. Nebudu se tady zabývat třeba tím, že se pomocí technologií na výuku připravujeme podobně, ale vysloveně v tom vzdělávacím procesu, v té chvíli ve třídě nebo při učení, jak technologie používáme. A potom takovou závěrečnou věc, která asi nejvíc souvisí s tím tématem celého semináře tady v Nečtinech, a to jsou trendy ve využití technologií na vysoké škole. Každoročně se, nebo vždycky v nějakém období, asi tak pětiletém se skupina expertů, tady v tom případě to bylo 56 expertů, asi ze 17 zemí světa, snaží definovat trendy, které v souvislosti s technologiemi ve výuce nás čekají, nějaké překážky, které si uvědomujeme, které umíme, neumíme řešit, a potom definují i konkrétní technologie, se kterými se budeme pravděpodobně v následujících 5 letech setkávat. Takže to je taková základní část. Ta si myslím, že se nejúžeji týká toho našeho tématu. Dovolila jsem si citát. Domnívám se, že jakákoliv technologie, ve kterou vkládáme, bůh ví jaké naděje, že vylepší efektivitu vzdělávání, že nahradí špatného učitele, tak taková technologie pravděpodobně bude těžko k nalezení. Vždycky můžeme technologii do výuky zařadit špatně nebo dobře, jo, anebo nějak mezi. Ale pravděpodobně nemůžeme vždycky očekávat, že tady máme technologii a nasadíme ji a všechno se zlepší. No, efektivita bude mnohonásobně vyšší. Zvlášť v učení, kde těch faktorů potom hraje roli celá řada. Dovolím si na úvod jen takové úsměvnější zamyšlení, ať to takový už starší obrázek, kdy pedagogika se snaží chytit technologii, která má nakročeno. No, myslím, že to je velice případná tady ta pedagogika horko těžko honí techniku. Myslím si, že i v České republice je to velice případné. Je velice málo lidí, kteří se systematicky a opravdu do hloubky zabývají využitím technologií ve výuce. Je to, řekla bych, zase pár lidí. Velice často jsou to lidi, kteří mají spíše přírodovědné nebo technické vzdělávání. Velice málo kdy jsou to pedagogové jako takový, proto pedagogika jako věda má docela dost velký problém reflektovat ty změny, nějak se na ně přizpůsobit. Například i do
vysokoškolských učebnic pedagogiky pořádně promítnout to téma. Máme nedostatek vlastně kvalitně zpracovaných materiálů, jak vůbec se k tomu tématu technologií ve výuce postavit. Z pohledu té průmyslové revoluce, nebo řekla bych, že z pohledu i té dnešní přednášky na to, co může být zaměřená, jsou taková dvě základní věci. Výuka informatiky, to, jak vlastně vychovávat budoucí lidi, kteří s technologiemi pracují a který je vytvářejí a tak, to je jedna věc. A potom druhá, jako úplně v podstatě jiná část, je učení podporované technologiemi. Já bych se ráda zabývala v té dnešní přednášce tím druhým tématem. Výuka informatiky je specifická věc, řekla bych, že i ta didaktika informatiky je v počátcích v České republice zvlášť. Teprve vlastně v letošním roce vznik, nebo na konci roku 2015 byly vydány odborné didaktiky, nebo taková velká knížka, kde jednotlivé předměty mají svoje části zpracované odborné didaktiky. Pro didaktiku informatiky je to, řekla bych, úplně zásadní věc. Na rozdíl od toho učení podporované technologie, my tam to bereme, že v každém předmětu, nejenom v informatice, je možné nějakým způsobem technologii využít a využívat. Ty zahraniční pojmy, nebo v angličtině většinou se to nazývá technologie enhanced learning nebo e-learning, ale v takovém tom úplně nejširším kontextu. Učení s tím e, s tou technologií. Ne ve smyslu jenom online kurzů. A nebo se používá pojem ICT in education. Ještě k té výuce informatiky bych řekla jenom jednu stěžejní věc, která je teď nová. Byla vydána strategie digitálního vzdělávání do roku 2020. Ministerstvo zpracovalo tuhle strategii a je tam jedna velká změna pro výuku informatiky, a to sice větší důraz na rozvoj informatického myšlení. Doteď vlastně na základních a středních školách při výuce matematiky šlo do značné míry jenom o uživatelský přístup k technologiím, počítačům, učilo se, jak pracovat s Excelem, s Wordem, jak vyhledávat na internetu, no něco málo z hardwareu, softwaru, ale bylo velice upozaděno rozvoj informatického myšlení, nějaké základy programování a tak. Teď naopak je takový velký boom, a řekla bych i celosvětový, v tom kódování a jeho podpory. Já bych to chtěla demonstrovat tady na těch dvou fotografiích. Na jedné vidíte, že úplně nejmenší děti pracují s takovým robotkem, který se jmenuje BeBot. Je to taková beruška, kterou děti můžou jí tam nastavit kroky dopředu, do strany, a tím se vlastně už ve školce učí jako takovým těm základům informatického myšlení. A druhá fotka je z Domu digitálních dovedností, které teďko zrovna minulý týden, vlastně teď o víkendu, otevřelo Centrum robotiky, taky se snaží podporovat všemožně rozvoj informatického myšlení. Tady děti programují určitou písničku, kterou potom robot zahraje na xylofon. Jo, takže víte, že potom u těch starších dětí se používá Lego Mindstorm. Asi to není třeba představovat, ale tady spíš je zajímavá ta tendence, že je to už u nejmenších dětí. Co bych tady u toho ráda zmínila, je, že není úplně názor všech lidí, že je to dobré začínat už úplně u nejmenších dětí s technologiemi. Naopak dá se říct, že je i celá řada odpůrců toho. Přestože dnešní děti jsou s technologiemi vlastně v kontaktu od nejútlejšího věku, bereme to jako fakt a část lidí se toho v podstatě bojí, jo? Bere to jako negativní věc. Část lidí se snaží to nějakým způsobem využít. Bych tady na té fotografii vás ráda upozornila na to, že většina fotografií, se kterými se setkáte, jak děti pracují s počítačem, bude udělaná takhle, že není vidět, co to dítě na tom počítači vlastně dělá. Jo, je tam jenom jako v kontaktu s tou technikou.
A to myslím si, že je takový největší kámen úrazu, že rodiče velice často umožní dítěti přístup k té technologii, ale už neřeší tolik, co jim tam vlastně pustí, že? Jakým obsahem to naplní. Jo? Půjčím dítěti mobilní telefon, aby nehlučelo, ono si tam něco kliká, ale není tam žádná aplikace připravená pro něj, jo? Nebo není tam nic, co by ho mohlo rozvíjet. To znamená, těžko potom reflektovat nějaký dopad, jestli byl pozitivní nebo negativní. Mě nejvíc zajímá, co s tou technologií konkrétně ho dělalo, co mu bylo umožněno. Jo, jaký didaktický potenciál vlastně tam byl jako celkově, jo, nejenom jaké to bylo zařízení. To, že se dítě nebojí někde tam klikat nebo si tam něco najít, je jedna věc. Jo. Taky to souvisí s tím, že málo rodičů vysloveně ukazuje dětem, co zajímavého třeba na internetu je. Nechají je, aby se sami nějak třeba navzájem se spolužáky inspirovali, ale neřídí tolik to. Jo. Někdo se to snaží aspoň monitorovat z rodičů nebo z učitelů, co děti dělají, ale možná je to málo. Jo. Možná je třeba jim kvalitní obsah ukazovat, mluvit o tom, co nejvíc. Tady potom jsou ta negativa, která s tím souvisí. Řekla bych, že většina dětí miluje počítač, i by si představovalo, že bude s ním pracovat, ale nepředstavuje si, že ta práce bude skutečná práce. Jo? Představují si, že to bude zábava a ne, že budou někde dělat nějaké výpočty, jo, že to bude třeba oproštěno od nějaké super grafiky a podobně. Jo? Takže to je asi, myslím, největší změna oproti třeba i dřívější generaci budoucích informatiků, kteří už šli třeba na vysokou školu s tím, že sami se snažili něco si naprogramovat nebo sestavit si nějaký komponenty dohromady. Tady přichází spíš uživatelé počítačů, nadšenci do her a tak. A jinak vlastně nejdou do hloubky té technologie. Důležité je takhle, tady je odpověď trošku na tu otázku, jestli má cenu ty technologie na začátku vývoje dítěte nějak zařadit třeba do školy, protože dnes se ukazuje i v médiích, že jsou školy, které třeba výslovně se chlubí tím, že technologie používat nebudou. Jo? Že třeba na prvním stupni ta škola se prezentuje jako nemáme tablety, nebudeme je používat, myslíme si, že to třeba pro děti není vhodné. A zase jsou jiné školy, které naopak se prezentují jako technologicky pokročilé. Jako pokud si mezi těmito dvěma přístupy máme vybrat, tak z čistě teda teoretické roviny, bo já to vnímám tak, že úkolem učitele nebo úkolem školy, proč zařadit technologie do výuky, jsou především tyhle ty dva body. Stavit moc přes digitální propast jsou děti, které nemají prostě ve svém běžném kontextu vůbec přístup k technologiím a pokud ostatní děti mají přístupu spoustu, tak se pořád prohlubuje jako mezi nimi ta propast. Takže škola vlastně tím, že alespoň něco z technologií zařazuje, je už otázka, jak rychle, jestli v první třídě nebo později, to už je potom diskuzi, ale někdy vlastně je potřeba tu technologii zařadit a tu digitální propast smírňovat minimálně. A potom otevírat oči žákům právě co se týká potenciálu technologií, ale i nebezpečí. Protože je třeba se vlastně těmhle tématům věnovat. Myslím si, že většina rodičů není schopna sama děti upozornit úplně na všechna nebezpečí, protože sami se pohybují třeba po internetu velice nebezpečným způsobem a zároveň nevidí tolik ten potenciál, neví většinou, jaké aplikace třeba by bylo možné použít nebo co vůbec z technologií by bylo možné zajímavého dělat. Takže tady myslím, že škola hraje nezastupitelnou roli. A tady potom ten poslední bod, reálný svět, to myslím tak, že vlastně skrz tu technologii je možné nějakým způsobem zachytit reálný svět, nějakým způsobem ho dát
do jiného kontextu a tak vlastně skrz tu technologii pěstovat nějakou lásku člověka k reálnému světu spíše než třeba tomu virtuálnímu. A jenom velice krátce výhody využití technologií pro učitele, což je ten důvod, proč asi v dnešní době je celá řada i nadšenců technologických, kteří ve školách využívají technologie velice pokročilým způsobem, pořád zkouší různé novinky nebo se vrací k osvědčeným věcem. A co je na tom zajímavé, že v dnešní době technologie využívají i velice pasivní učitelé, i ti kreativní. Jo? To je takový určitý posun, v dřívější době to byla spíš doména nadšenců a dnes i učitelé, kteří jsou do značné míry pasivní, chtějí si nějak ulehčit práci, tak využívají třeba různé procvičovací výukové programy a tak. Takže dá se říct, že nějakým způsobem s technologií pracují nebo mohou pracovat poměrně úspěšně oba tyto typy učitelů. Tady jsem si dovolila uvést citát Susan Gregg, což je ředitelka EduCost, takové americké společnosti, která se dlouhodobě zabývá výzkumem v oblasti technologií ve vzdělávání. A tam ona píše, že aktuální výzvou pro instituce není zda a v jakém množství budou technologie využívány. Ale v podstatě vůbec už se to neuvažuje, jestli ano nebo ne. Jo? Odpovědí na to je ano a už se zabýváme už jenom tím, jak teda s pomocí těch technologií naplnit cíle vzdělávací, které si klademe. Tady jenom malé zastavení u generací. V dnešní době na univerzitě se v podstatě setkáváme se všemi těmito generacemi, které v tomhle poměrně známém schématu jsou rozdělené podle toho, s jakými technologiemi nebo jak se staví k těm technologiím. Už i ta generace veteránů třeba na univerzitě třetího věku, že jo, působí i se technologiemi do značné míry zabývá. Já bych tady k tomu měla takovou poznámku, že už v dnešní době do důchodu jde docela dost lidí, kteří pracovali aktivně s počítačem dnes a denně, tudíž by se mohlo předpokládat, že i jako v tom pokročilém věku nebudou mít s technologiemi problém. Ale není to tak úplně jednoduché, protože jednak přichází úplně nové technologie, na které už ta logika těch předchozích systémů nefunguje a jednak tam hlavně hraje roli ta frekvence, jo, jak často jsem vůbec v kontaktu s nějakou technologií. Tudíž je třeba počítat s tím, že i až ty další generace dorostou, nebo prostě až v těch dalších letech, i ty generace, které dnes jakoby s technologiemi problém nemají, tak je mohou mít. Jo, pravděpodobně taky tam můžou nastat různé problémy v informační gramotnosti, ve schopnosti pochopit a ovládat nějakou konkrétní technologii. I tam určitě je znát taková určitá nejistota. Myslím, že to vidíme i my všichni na sobě, že přichází pořád nové a nové technologie, je velice těžké zůstat in pořád. Já bych se teď posunula k tomu druhému tématu ICT v rukou českých učitelů. Kolega Zounek, jedna z takových nejvýraznějších postav v oblasti využití technologií ve vzdělání v České republice, participoval na takovém poměrně široce založeném kvalitativním výzkumu, jak učitelé využívají skutečně ve výuce technologie. Je to tedy už trošku starší výzkum, nicméně z něj vyplynula takováhle klasifikace, která si myslím, že dodnes je platná, v jakých oblastech se s technologií ve výuce setkáváme. Ještě mně osobně tam chybí další důležitá věc, ICT jako komunikační prostředek. Já bych se teď pokusila na každou z těchto oblastí podívat trošku víc do hloubky, dát vám k tomu i nějaké konkrétní ukázky. A vzala bych to od spoda nahoru, od toho, co jsem si doplnila potom dál.
ICT jako komunikační prostředek, myslím, že všichni řešíme určité zahlcení e-maily ze strany třeba studentů. Sama jsem se setkala teď ve výuce s tím, že studenti vůbec na e-maily nereagovali a jejich potom odpověď byla ta, že univerzita jako taková je úplně spamuje, pořád jim posílá spoustu a spoustu zpráv. A myslím si, že tam sice to, co dříve se bralo hodně jako výhoda e-mailu, že můžeme okamžitě reagovat a tak se teďko do značné míry ztrácí, protože začíná být opravdu jako velký problém se vyznat v záplavě e-mailu a i být opravdu natolik flexibilní, mít možnost odpovídat pořád. Možná proto se ukazuje jako vhodnější komunikovat se studenty nějakým jiným způsobem, než jenom e-mailem. Využívají se třeba diskusní fóra v online kurzech nebo nějaká další, kdy učitel v podstatě jenom v té chvíli, kdy se chce věnovat výuce, tak vstupuje do toho fóra a vyřeší vlastně všechny dotazy. Jo, není potom takovou úplnou obětí toho, že musí komunikovat neustále. Pokud to studentům dopředu sdělí, že bude takhle postupovat a že třeba, já nevím, jednou týdně nebo dvakrát týdně se do toho diskusního fóra skutečně podívá, tak mu to může pomoct v nějakém ergonomickém přístupu k tomu mailování a k té komunikaci. Docela dost velkým trendem, který já moc nepozoruju na ZČU, ale naopak na jiných institucích, třeba na Masarykově univerzitě a nebo potom v zahraničí, jsou videokonference, nebo tedy spíš teďko s tím českým slovem webináře. Je server webináře.cz, který do značné míry popularizoval tenhle ten název. Webinář je v podstatě seance synchronní výuky, která probíhá v nějakém virtuálním prostředí. Všichni účastníci, lektor a studenti se připojí v daném čase do nějaké virtuální místnosti, která vypadá jak takhle. Může se tam promítat i prezentace, můžou se různě měnit rozložení té místnosti a využívá se to docela úspěšně. Jednak ve firmách, řekla bych, i docela už běžně, ale v oblasti vzdělávání, třeba pro vzdělávání učitelů, už v dnešní době existují v České republice komunity učitelů, kteří třeba každý měsíc pořádají jeden webinář na nějaké aktuální téma, spojí se v 8 večer, připojí se všichni na server a vlastně vyslechnou si přednášku nebo potom i realizují nějakou diskuzi prostřednictvím toho synchronního prostředí. Ráda bych k tomu řekla takovou poznámku, je tady většina lidí ze Západočeské univerzity, že v letošním roce jsme připravili možnost celkem snadnou využívat Adobe Connect, což je jeden z takových nejlepších systémů pro tuhle synchronní výuku a CESnet ho do nějaké kapacity poměrně vysoké nabízí ZČU zdarma. Pokud byste i měli o to zájem, tak jsme s kolegyní Čepičkovou, která tady původně měla mít přednášku, připravili i manuál pro to, jak se připojit a jak ten systém využívat. Sociální sítě, to je téma také velice diskutované a já bych se tam u toho zastavila u jedné důležité věci. Většina studentů dneska, podle všech výzkumů, co to vyplývá, sociální sítě využívá. Dneska se ukazuje více než 90% studentů má třeba účet na Facebooku, ale co je zajímavé, že málo kdy to využívají pro nějaké odborné studijní účely. Já vám tady ukážu výsledky nějakého šetření, co jsme dělali i přímo na ZČU. Tady vlastně se ukazuje, že sociální sítě využívá hlavně pro nějaké organizační informace. Tady vidíme, že já nevím, přes 80% studentů běžně sociální síť k tomu využívá, ale na dalším slajdu, když se podíváme, jestli jsou zapojeni do nějaké odborné komunity, která už řeší
ty odborné otázky jejich studia. Řekněme u studentů pedagogiky, jestli jsou nějaké pedagogické komunitě, která sdílí materiály, tak tam to je, pardon, tak tam to procento je vlastně velice malé. Že to je asi ten největší problém. Nevím, nakolik vy jako učitelé využíváte sociální síť pro komunikaci s vašimi studenty, nakolik třeba jste schopni je tam na té sociální síti upozorňovat právě na věci, které se týkají oboru. Dá se samozřejmě udělat skupina pro konkrétní předmět, dá se sdílet odkazy na zajímavé materiály a tak dále, ale není to úplně běžné. Zase bych to trošku vztáhla k tomu původnímu dřívější. Může být i courseware, no jo, určitě. Rozdíl mezi courswarem a tou sociální sítí je trošku v tom, že tam jako je obtížnější na courswareu vyvolat nějakou diskuzi nebo nějakým způsobem se ze strany studenta k tomu materiálu postavit jinak, než že si ho třeba stáhnu a prohlédnu. Jo? Takže samozřejmě můžu dát odkaz a jen tak do pléna, anebo ho můžu použít i přes tu sociální síť. Je pravda, že důležité je ho poskytnout a pak s ním nějak, ale taky hlavně ze strany studentů pracovat. Tak to určitě. Ukazuje se na těch fórech v online kurzech, že třetina tak studentů maximálně je ochotna nějakým způsobem do diskuze přispět. Třetina si tu diskuzi alespoň čte a třetina si ji ani nečte. Takže to je taková... Teď velice krátce bych se podívala na tohle téma ICT jako kulisa a doplněk. Jsme v poslední době hrozně zvyklí mít neustále nějakou kulisu. Jakmile sedneme do auta, tak pustit si nějakou muziku. Bo v každém obchodě je pořád jakoby zvuková kulisa, je strašně málo času jen tak prostě být v tichu a přemýšlet. A ty technologie přesně takhle mohou fungovat. I učitelé to využívají, když děti kreslí, třeba taky k tomu pustí muziku. Jo. Pokud by to mělo výslovně nějaký vzdělávací význam, jo, že třeba mají kreslit něco, co v nich ta muzika vyvolává, tak ano. Ale pokud je to jenom jako kulisa, tak je to otázkou, jestli je to vůbec potřeba. Hradba monitoru, tenhle pojem jsem myslela, že na většině přednášek, kam studenti dorazí se svým notebookem, první, co udělají, tu hradbu, že jo, za kterou se cítí bezpečný. Mají pocit, že nebudou asi vyvoláni, že se tam dá nějakým způsobem schovat. A zároveň jim to taky dělá takovou tu kulisu, jo, takový, že jsou v tom svém prostředí a že když by byl třeba chvilka času, tak by se tam na něco mohli podívat. A to je taky možná problém, že když v běžné výuce bez takovéhle hradby monitorů byla chvilka času, tak bylo možné se trošku si odpočinout a tak. A teď ten odpočinek jakoby chybí. Pořád těkáme, pořád vlastně naopak se snažíme o nějaký multitasking dělat, poslouchat, přitom něco psát. Takže to všechno vede k tomu, že učení potom je do značné míry povrchní a nejde úplně tak do hloubky. Není na to jakoby klid, není na to čas, jo, není na to ta, jako ta potřebná síla. A důležité, tady jde dva pojmy, ztráta volného času a prostředek sklidnění. To se myslela tak, že jednak mnoho lidí využívá v současné době technologie jako prostředek pro sklidnění dětí, a nebo i sebe, jo? Velice často je nějaká návštěva, děti jako otravují a tak rodiče řekne, tak já už vám pustím tu pohádku, nebo tak už si vemte ty tablety a už jako teďko bude klid. A vlastně to vychovává takovou tu závislost, takové to, že opravdu je to nějakým způsobem sklidňující záležitost a ne naopak věc, která by mě měla vybudit, jo, že jsem si vzala tu technologii a teď s ním budu jako něco zajímavého vymýšlet. Jo. Tady je to trošku v jiné rovině, prostě jenom mě pomáhá se sklidnit.
Tady úplně jenom rychle, nechci se u toho zdržovat moc, ale nedoporučuje se příliš využívat technologie u těch nejmenších dětí, hlavně do 3 let, se to bere jako dost značné riziko. A co je tam nejdůležitější, že rodiče by měli jít dětem příkladem při omezování využívání těch technologií. Nevyužívat technologie třeba při večeři a podobně, jo, aspoň někdy je dát stranou. A myslím si, že to souvisí i s námi jako s učiteli. Vlastně trochu mluvit se studenty o tom, jak my technologie využíváme, kde to má cenu, kde v tom našem oboru se bez technologie neobejdeme a kde zase na druhou stranu je třeba si přečíst prostě pořádnou knížku a pořádně si ji promyslet. Tak, další ještě oblast, ICT jako testovací stroj. Řekla bych, že u otázky testů panuje taková shoda, že tam technologie mohou pomoci, že automatické vyhodnocování testů nám ušetří čas, jo, že není třeba ručně všechno opravovat a tak. Je to takové zaklínadlo, čas. Myslím si, že se velice často ukazuje, že právě to testování s automatickým vyhodnocením má celou řadu úskalí. Je velice těžké připravit relevantní testy, které potom by nám skutečně dali zprávu o tom, nakolik člověk se něco naučil, nakolik to umí a neumí. A zároveň je i otázka, jestli takovéto automatické testování nám vlastně přináší něco pro učení. Když si vzpomenete vlastně na svoji školní docházku, tak jak často jste se s nějakým testem na ABC setkali? Vlastně myslím, že za nás to nebyla tak úplně častá záležitost, aby pořád nás někdo testoval ABC, jo? Spíš jsme museli napsat nějaký kompletní test a tak, kompletní text. A potom se vlastně divíme, že studenti přijdou k nějaké zkoušce a neumí jako napsat souvislý text, neumí se vyjádřit a podobně. Takže je to podle mě způsobeno taky takovou převahou tohohle typu testování. Mně se líbil příměr pana Hrubého, což je člověk, který se zabývá využitím technologií pro osoby se speciálními vzdělávacími potřebami, který říkal, že nesnáší takové ty testy, jak dopadly sedláci u Chlumce, dobře, špatně, průměrně. Takže vždycky, jako když bych měla chuť tenhle ten typ testu udělat, tak jako na to myslím. Je tam snaha do těch testů, nebo... Tak to víte, se do toho skáču, že jsme měli... Děkuji, to byla ta trojdohra, otázka, kde by sásky byla, jaké znáš troj? Jinak v tom, jako řekla bych, že několik let zpátky byla obecně v pedagogice takový velký boj proti drillování, proti tomu, aby žáci byli jako nuceni něco drillovat. A vlastně se ale ukazuje, že v nějaké solidní podobě žákům drill za stolik nevadí. Jo. Pokud zrovna ty technologie to ukazují, když jim necháte, aby něco dělali, tak se obvykle vrací pořád k tomu samému. Jo. I co si našli třeba video na internetu, tak mají tendenci se vracet pořád k tomu stejnému a tím jít jakoby do hloubky, že pořád v takovém nějakém svém bezpečném prostoru se pohybují a mají tam, i když je to test, tak mají radost právě z toho úspěchu, že už tím testem jednou prošli, tak teď už je to snaží, ale jim nevadí vlastně ten drill a to opakování. Takže to je podle mě docela zajímavá věc a i bych řekla, že se zase pedagogika trochu oklikou k tomu drillu jakoby vrací. Masarykova univerzita dokonce sebevědomě s tím názvem drill teď v nedávné době vytvořila takový systém pro trénování slovíček z angličtiny výslovně pod tím názvem drill. Takže asi už to není zakázané slovo. No. Já bych ještě přišla
na další slide, kde jsem teda se vás pokusila taky trošku pobavit jedním typem testování. Nevím, jestli jste četli knížku Teorie nevzdělanosti od Konráda Liessmanna, který se zabývá dost do hloubky tím, co je vlastně vzdělanost, co to znamená být vzdělaný. A demonstruje to na hře Milionář, kde vlastně máme pocit, že ten, kdo vyhraje, asi je docela vzdělaný, hodně toho ví o našem světě. A tam se ukazuje, že jenom některé od těch otázek tam položeným vlastně mohou ukazovat na vzdělanost toho člověka. A nejsou to otázky, kde se dá tipnout, nebo mnohdy vidíte, že ten soutěžící skutečně neví tu otázku, jenom tipuje, odhaduje. Ale jsou určité typy otázek, u které prokazuje nějakou míru vzdělanosti. Například, když je schopen podle předpony nějakého slova, tu předponu zná z latiny třeba, tak odhadne význam toho slova. Tam už se vlastně všechno propojí dohromady a tam už jako prokazuje nějakou znalost a nějakou komplexní jako schopnost odvozovat, nejenom typovat. Takže tady u těch testů je velice těžké, aby skutečně k něčemu byly. Řekla bych, že z hlediska programátora aplikací se nějaká aplikace pro děti, kde se testuje tímto způsobem, udělá velice snadno, proto jich je obrovské množství. Jo, na matematiku, na češtinu, taky na angličtinu je spousta možností, kde děti mohou tímto způsobem si něco procvičovat, ale je otázka, jestli skutečně se učí, jo, nebo jestli by bylo lepší tu technologii použít na něco jiného a mít tam nějakou jinou aplikaci, která je třeba kreativní, která už nechá to dítě něco vytvořit vlastního a tak dá. Tak já bych teď se zastavila malinko u toho, jaké formy využití těch technologií se dají spatřit ve školách. Nevím, jestli znáte tadyhle ta klíčová slova, 1:1, BIOT a mobilní učebna. 1:1 je koncept, kdy dítě má nebo student má svoje vlastní zařízení a každý má své. To znamená, to dítě má většinou to zařízení k dispozici pořád, i domů, může ho mít personalizované, může tam mít svoje poznámky, chodí s ním, nosí ho a má tam učebnice a pracuje pořád celý rok třeba s tím zařízením. Druhá možnost BIOT je, že učitel umožní využití vlastních zařízení dětí, a to i tak, když každé dítě má úplně jiný typ toho zařízení. Jo, jmenuje se to anglicky bring your own device. Tento koncept se docela využívá i na vysokých školách. Právě najednou překvapíte studenty nějakým úkolem, který mají splnit s využitím technologií a tu technologii jim nedáte. Předpokládáte, že vytáhnou si mobily, tablety, počítače, co mají k dispozici a ten úkol splní. Tak to je druhá možnost. A potom třetí, asi nejčastější v České republice, že škola se snaží vybavit nějakou mobilní učebnou, mít nějaký set, třeba jako počítačovou učebnou, anebo teď právě s využitím mobilních zařízení třeba učebnu tabletů, kterou si mezi sebou učitelé půjčují a i žáci vlastně přijdou do kontaktu s tím zařízením jenom občas, nemají ho personalizované, ale využijí ho na nějakou konkrétní aktivitu. A to jsou takové tři nejčastější typy. A samozřejmě podle toho, který je to typ, tak podle toho je možné nebo není využít ta zařízení k nějaké činnosti, k nějaké práci. Využívá se v dnešní době už docela dost i cloud, i na prvním stupni. Děti jsou schopné si, já nevím, prostřednictvím QR kódu stáhnout úkol, nějaké zadání a zase potom na cloud, třeba do Dropboxu, umístit řešení. A co je důležité, využívají se technologie
pro podporu kreativity dětí, aby sami něco vytvořili, například nějakou elektronickou knížku nebo nějaký časopis, řekněme, který už bude integrovat obrázky, texty, třeba i nějaké video. A co je ale velice důležité, důležitá otázka, jak zajistit kvalitu potom toho výsledku. Jo. Velice často se setkáváme s tím, že se prezentuje třeba i na webových stránkách školy materiál, který obsahuje třeba strašně velké procento hrubých chyb. Žáci se nechají vytvořit sami nějakou knížku, e-book a podobně, ale neopravují se. Jo. A potom samozřejmě na vysoké škole to má taky svoje dopady, že oni ani nemají pocit, že by to bylo potřeba, no, že by měli ten odevzdat výsledek takový, aby byl tip-top. Jo. Tam si myslím, že asi největší změna ve školství oproti tomu dřívějšímu tradičnímu přístupu, kdy vlastně byl důraz na krasopis a na ten výsledek, jako aby to všechno nějak vypadalo, aby to bylo bezchybné a perfektní. Tak dneska se upouští, aby se neničila kreativita, jo? Ale je třeba hledat nějakou zlatou střední cestu. Bych teď ještě velice rychle se podívala na to uspořádání prostor, bychom dokázali využívat technologie i v té prezenční výuce, tak je potřeba nějakým způsobem tu výuku mít proto přizpůsobenou, nebo i tu místnost. Já vám ukážu teď fotografie z Masarykovy univerzity, která teď v poslední době inovovala učebny pro výuku s využitím ICT. Tady, když se podíváte, je učebna, kam instalovali interaktivní tabuli, která má sloužit tak, že studenti budou k tabuli zváni a budou jako dotykem tam něco řešit, ale učebna byla vlastně zařízená takhle s dlouhými stoly vedle sebe, nebylo vůbec možné, aby studenti vlastně během výuky k té tabuli se dostali. Takže potom se rozhodli ke změně těch prostor tak, aby vlastně z každého místa bylo možné k tabuli dojít. A samozřejmě ten prostor potom lze využívat i různě jinak. Ještě jiný příklad, tohle to je učebna, kde vlastně, která je připravená na kooperativní výuku s využitím technologií. Vidíte, že jsou tam taková hnízda digitální a je k nim vlastně vždycky k dispozici monitor. Učitel potom může to různě měnit, jestli se bude na těch monitorech všem objevovat to stejné, co on pouští z počítače, anebo jestli budou vlastně každé to hnízdo si promítat tam, co potřebují. Je třeba v takové výuce potom už můžeme, nebo v takové místnosti samozřejmě se dá jiným způsobem pracovat ve skupinách s technologií, než jako v běžné třídě, která s tím vlastně dopředu nepočítá. Že myslím, že to je jeden z takových trendů i vlastně zvažovat využití té technologie přímo ve výuce. Tady potom vidíte, jak pracují studenti. Tak a já ještě tady v rychlosti už ICT jako extenze ve smyslu doplnění nějakých tělesných, smyslových, mentálních možností člověka. Umožňují nám technologie podívat se dovnitř nějakého systému, dovnitř listu, anebo zase naopak na celou planetu zvenku, což vlastně do značné míry ovlivňuje takové globální poznání žáků. Řešíme tam velice důležitou část přístupnění práce s technologiemi handicapovaným osobám. Řekla bych, že dnešní zařízení mají obrovské možnosti vlastně nějakým způsobem vyvažovat handicapy žáků v různých směrech, jednak po stránce specifických poruch učení, ale i samozřejmě nějakých dalších handicapů. Takže tam je snaha využívat technologie vlastně ještě mnohem víc než u dětí, které žádný handicap nemají. Technologie mohou pomáhat také jako pro podporu paměti, typicky
pokud například chceme zpívat písničku a využijeme proto textovou oporu nějakého karaoke, tak to je takový typický příklad. Ale je tam potom to proti. Možná jste četli knihu Digitální demence, která právě proti tomuto velice brojí, aby si lidé nezvykali všechno svěřovat technologiím. Že jo? Protože dneska, nebo takhle, myslím si, že dřív se nestávalo, že by člověk potřeboval u ohně, když hraje na kytaru, si svítit baterkou a opírat se o nějaké vytištěné materiály a dneska toho většina jako lidí, kteří u ohně hrají, není schopná. Jo? Právě proto, že technologie jim umožnily vytisknout si materiály nebo si je opakovaně snadno sehnat a nemají potřebu si to všechno zapamatovat na spaměť jako dřív. Ještě bych ráda jenom krátce ukázala vzdálené laboratoře. Nevím, jestli jste se s tím někdy setkali. Pan profesor Lustig z Matematicko-fyzikální fakulty UK dlouhodobě se zabývá tou možností, aby v jejich laboratoři si mohli lidé na dálku provést reálné experimenty. Můžete se tam do rezervačního systému zapsat a skutečně si se třídou nebo i individuálně provést určitý experiment, což si myslím, že jako velice zajímavá možnost. A ještě se podíváme na tu poslední část. Ráda bych se zdržela hlavně u toho posledního tématu. V kontextu vysokých škol nejvíc rezonují teďko masivní online open kurzy, což jsou kurzy, které nabízejí zahraniční instituce, nabízí vlastně zdarma celý obsah, i včetně vedení lektorem, a lidé mohou si do těch kurzů zapsat, mohou si je úplně zdarma projít a úplně nakonec, pokud chtějí získat certifikát, tak případně ten certifikát zaplatí. Je to obrovský fenomén, který vlastně se nějakým způsobem objevuje. Teďko už i u nás, myslím, že většina univerzit nějakým způsobem se snaží k tomu postavit. My jsme dělali různé rešerše i dotazy, za jakých podmínek je možné tyhle kurzy na těch světových platformách umístit. Jsou poměrně velice náročné kvalitativní požadavky, i teda finanční. Ale ty kurzy se používají jako určitá ukázka otevřenosti té instituce a i veliké kvality jejich materiálů a vůbec přístupu ke studentům a podobně. Takže je to taková věc, která je atraktivní pro obrovské množství studentů. Na evropské úrovni existuje platforma OpenUpEd, která vlastně integruje nebo nabízí rozcestník do kurzů různých evropských institucí a jinak potom většina těch platform je spíš amerických. Pokud by někdo z vás měl zájem kurzy v tomto duchu připravovat, tak bych byla docela ráda, kdybyste se mě ozvali, protože zvažujeme vlastně vytvoření těch kurzů v nejbližší době. Zatím se nám podařilo vytvořit první kurz, alespoň otevřený. Nemá všechny kritéria těch MOOC kurzů, ale vznikla česká platforma Seduo.cz, na které už první kurz ze ZČU právě v tomhletom kontextu otevřenosti byl umístěn. Jeho lektorem je kolega z Fakulty pedagogické Michal Dubec. Je volně přístupný ten kurz, můžete se na něj podívat, ho se zúčastnit. Tak a protože mám už hodně málo času, tak jenom už nemám žádný čas, tak jenom velice, velice v krátkosti bych vám ráda ukázala ty poslední tři slajdy. Horizon Report.
Myslím, že většina těch věcí už jsme nějakým způsobem zmínili. Jako základní trendy, ty nejbližší jsou využívání kombinovaných forem výuky, kombinace prezenční a distanční výuky, přetváření prostorů pro učení, to znamená ty jiné prostory uvnitř instituce, růst důrazu na měření učení, trošku víc vědět, co jsme koho za jak dlouho naučili, jakým způsobem. Šíření volně přístupných vzdělávacích zdrojů. Je tam ta otázka, že jsme veřejná instituce, to znamená, měli bychom i veřejně zdroje, které jsme vytvořili, a materiály poskytovat. A zvýšení spolupráce. Jsou tam nějaké překážky, které máme? Asi já bych se zastavila tady u té poslední, která určitě je pro všechny palčivá, a to odměňování se myslí ve smyslu odměňování učitelů za to, že inovují svoji výuku, že nějakým způsobem vytváří nové materiály, začlení technologie, promýšlí nově věci. Takže to je věc, zajímavě je, že je tady označená jako zapeklitá. Nicméně k řešení nutná. A poslední věc, technologie, které podle tedy konsorcia 56 expertů nás čekají v nejbližší době, tak je fenomén přinést si vlastní zařízení do výuky a s tím pracovat. Převrácená třída, ta funguje tak, že ten obsah, to, co se učíme, je už nějakým způsobem zpracováno, třeba formou videa. Student se to naučí sám, třeba doma, a přichází do výuky a tam už jako jenom diskutuje. To je obráceně. Učí se sám a ve výuce jenom jako probíhá nějaká diskuze, katarze toho naučeného. Tvůrčí dílny, to se myslí podle mě hlavně práce s technologií, kterou nemám běžně dostupnou, třeba 3D tiskárna a tak, aby byla někdy k dispozici, kam by bylo možné dojít a pracovat s ní. Nositelné technologie, jako hodinky, brejle a tyhle ty věci, a jejich využití ve vzdělávání. Adaptivní výukové technologie, to je vlastně, to jsou technologie, které se přizpůsobují tomu, jak se člověk potřebuje učit. Se potřebuje spíš audio podněty, nebo se lepší učí s textem, a ty technologie vyhodnocují průběžně, co člověku jde líp, a vlastně nabízí mu odpovídající typy materiálu. A internet věcí, tady jako poslední věc, já jsem v tom Horizon reportu je uveden i příklad, co se tím vlastně tady v tom kontextu vzdělávání myslí. Je tam uvedeno třeba to, že když student se chce seznámit s nějakým městem, třeba s nějakou z historií města a tak, tak právě pokud má odpovídající aplikaci, prochází městem a různě namíří a tam má nějaký vzdělávací obsah, který při procházce tím městem střebává. Jo. Podobně vlastně každá věc se dá, pokud by měla v sobě zabudovanou nějakou informaci, tak se dá využít. Já bych řekla, jako už i dneska se využívají ve výuce čárové kódy, kdy žáci, pokud mají čtečku těch čárových kódů, tak můžou zjistit docela podrobné informace na internetu o tom jednotlivém výrobku. Takže to si myslím, že je to promítnutí vlastně tady do vzdělávacích aplikací. Tak já děkuji za pozornost a omlouvám se za zdržení. Ale vždycky jsme trošku tak byla nějaká diskuze, takže samozřejmě teď přidám diskuzi, já musím o vaše dotazy. Kam se to pojistí? Já bych se možná zeptal na to, vy jste mluvil o tom, že vlastně ty malé děti se dejme tomu kolem začátku školní docházky, nebo jsou se s tou technologií také potkávají. Jestli se dělají nějaké výzkumy, na to, jaký to má vliv na způsob rozvoje jejich schopností a dovedností. Protože já se zabývám mnohé naše věci, které jsou souvisí s integrací člověka a technickým systémem právě těch zobrazovacích jednotek a
těchto záležitostí. Dneska je hodně moderní používat 3D zobrazení a takovéto věci. A pokud je mi známo, a protože i z vlastní zkušenosti, tak pokud si dětem dá vysvětlit tyto technologie, tak dochází k tomu, že se jim nerozvinou určité schopnosti, například podle vzdálenosti a takovéto záležitosti, nebo se omezí a posune, tyto věci se omezí a posunou do pozdější doby. No a není jasné, aspoň mě ne, nebo z nějakých studií, není jasné, jestli to má vypovědět třeba dospělého člověka jeho schopnosti a dovednosti. Jestli to potom něco víte, jestli to není taky velký problém. Já se osobně domnívám, že je velký problém vlastně najít uspokojivé výzkumy, které by odpověděly na tu vaši otázku. V České republice vůbec ne. Tady se vlastně dokážeme udělat jenom velice dílčí, malinké výzkumy, které podle mě nemají takový přesah jako k nějakému zobecnění, ale i v zahraničí. Tím, jak vlastně je tam spousta faktorů, tak spíš bych řekla, že se většinou sleduje nějaká jako dílčí věc, nějaká třeba konkrétní technologie a její využití. Hodně se to sleduje z hlediska jako efektivity, porovnávají se výsledky žáků, ale vlastně takové to propojení už jako do psychologie nebo do nějaké vývojové linie, tak takové výzkumy v podstatě jako nejsou dostupné nebo nejsou nějak uspokojivě prezentované, aby se jim dalo věřit. Tak já myslím, že jsme zkoušeli třeba udělat to, že studenta, to jsme nechali koukat 2 hodiny na 3D film z technologií a televizí. Na tohle stavla, pak jsme mu nechali odhadnout, jak je daleko v nějaké překážce na jiný šáhnu. Zjistili jsme, že na jiný šáhnu. Že není schopen prostě vůbec odhadnout, jak daleko to na to má. Když si uvědomím, že ty dovednosti se získají v prvních letech života a my bychom poskytli tu technologii v této době, tak si dovedu představit, že ten člověk může mít to narušené schopnosti v budoucnu. No, určitě, já takhle bych řekla, že odborníci se shodují na tom, že rozumná míra využití jako je možná, takhle bych to uzavřela. Jo, že víc jako nějak úplně přesně konkrétně, jo, nebo v kterém věku, a tak to není zatím jako dostatečně prozkoumáno. A u těch 3D nebo u těch virtuálních věcí, tak tam vůbec, no, protože ty zase, jak jsem tam ukazovala ten první obrázek, jak pedagogika tak vlaje za tou technologií, většinou pracoviště ani nemají k dispozici pro ty výzkumy a tak, takže tam myslím, že ještě je spousta toho ke zkoumání. Tak to je další dotaz. Já jsem měl jenom doplnění těm MOOC, že to je jako úžasná záležitost, až návyková skoro. Ale jenom to úplně doplňuje teď před náš jsem ta otázka, protože se ukazuje, že ani jako specializovaní práce, jako je třeba práce učitele nebo šit, nejsou v bezpečí právě před těmi technologiemi, protože proč by někdo měl poslouchat jako z Zátečeské univerzity, když si v mobilní robotice může poslechnout plus šéfa Google, který je ve vývoji toho auta. Ale jenom otázka měla být, jak víte, jak to vypadá teďka s výukou programování, co má na základní a střední škole. To mě překvapuje, že se to moc neučí, přestože se počítače, tablety jsou všude a programátory nevypadá se. No, jak jsem říkala teďko, myslím, že jsem to uvedla v té přednášce, že teď by se měla začít implementovat strategie digitálního vzdělávání, která právě klade na programování větší důraz. Doteď to tak nebylo úplně nutně. Jo, takže kódování zařazoval spíš jako nadšen učitel, někde už i na prvním stupni programoval ve Scratchi a tak, ale nemusel nutně. A teď vlastně je určitá změna v souvislosti s implementací té strategie, tak by na kódování měl být kladen větší důraz. Využívají se právě ty robotické systémy, Scratch a podobné programy. Že do teďka do 9. třídy vlastně se s tím nemuseli potkat? Pokud podle mě nemuseli vůbec nutně se s tím potkat. Děkuji. Takže sám jsem už víckrát proto řešil v praxi, jak jste mluvil o tom, že se teď hodně používají testy, multi-kročový test, takže vlastně už se dneska moc netestuje, kdyby člověk měl psát nějaký soudisný text. A přijde mi, že vlastně se na to ukazuje, že vlastně všechno soudisný se vším, protože on se ten soudisný text, co ten dnešní student generál zase může přečíst. To je to,
populace vlastně. Když měl člověk armádu prostě takovýhle testů, tam je to ruště, co se tam napsá, tak si myslím, že jako zase ten trend nás nutí, tak to je pár nás spíš touhle cestou, nebo můžeme možná nějaké ty počítače, nějaké... Se to souvisí, jestli můžu, tak to souvisí s masovostí vysokého školství, jo, že není tolik času se zaobírat jako jednotlivcem, jo, ne... No, ale co já vím, tak třeba ty univerzitní systémy, třeba anglická, německá, které byly založené, aby dneška to funguje, se tam píšou třeba ese, společenský věda, pořád se píšou ese, to jsou strašné normy, vždycky byly vlastně, myslím, systémy a systémy věda, které jsme zbyvali, měla výměna činnost, tak to možná, že ta technologie nám nastavil se v tomhle, to jsou nějaké nástroje, jako vlastně, Já bych tomu řekla ještě možná jednu poznámku. Problém je ten, že si lidi nepíšou poznámky během přednášky, když se dívají na prezentaci, tak protože už tam neprobíhá interpretace toho sdělení. Protože pokud jsme si zapisovali ručně všechno, to, co jsme chytli, tak jsme si to museli rovnou jako prvo interpretovat. A teď už to neděláme, spoléháme na to, že dostaneme pak ty materiály a nechává nás to v takové trochu letargii. A už to tam, tahle ta první interpretace chybí, už se vlastně potom se nutně stává studentům, že když se učí na zkoušku, takže se jim zdá, že to nikdy neslyšeli, že nikdy, ještě jim to vlastně mozkem neproběhlo. Tak to je třeba taky dost důležitá věc, psaní poznámek jako důležitá věc, která se ztratila. K tomu sdílení těch materiálů, které jsou vytvořeny za veřejné peníze. My jsme někdy kolem roku 2000 byli na takové konferenci, kde byli zástupci amerických univerzit a oni ty univerzity mezi sebou vytvářeli takové takzvané klastry, kde bylo tak 7-8 univerzit, což jsou skoro všechny univerzity v České republice. A ti si mezi sebou rozdělili práci, kdo co dá dohromady a pak i ostatní univerzity to používá. U nás to je naopak. Ministerstvo školství speciálně před těma lety, třeba jsme dělali takový průzkum na středních školách, jaký programy dali dohromady s podporou toho operačního programu vzdělávání pro konkurenceschopnost. Ministerstvo školství jako jednu podmínku vyžadovalo inovativnost. Ale za inovativnost nebylo považováno převzetí materiálu, který vyrobil někdo jiný. No, takže existovala, na každé škole měli kurzy angličtiny a tak, prostě to se dělalo snadno, to měli všichni, ale pak měli obrovský díl, kde nebylo nic. No, protože to dalo práci. No, takže oni místo toho, aby vzali to, co existovalo někde jinde, použili to a ty svý síly vrhli na něco jiného, rozdělili si práci, tak každý si patlal na tom svým písečku a ta efektivnost využití zdrojů prakticky mohla. A my děláme to samý. No, když se podíváte, co dělají v Ostravě, co dělá ČVUT, co dělá Karlova univerzita, co dělá VŠE a tak dále, když se na všech těch školách zase vidí plně stejné předměty, a když si zase patná na tom svým písličku. Pro mě je dneska jednodušší, když si stáhnu OpenCourseWare z MIT, než abych hledal, co udělá která česká škola. Poslední dotaz před přestávkou. Tady bych měl takový dotaz, vlastně ten horizon report se týkal, zase jsem řekl, pokud spíš vysokoškolského vzdělávání, ale zmiňujete tam převrácené školství a já jsem teda registrovala na učební osnova, nebo učební osnova, tak v tom asi jako univerzitě Brně, že to převrácené školství je jako docela zajímavý koncept, který by se měl uplatnit na základním školství v České republice. A mně přijde, že vlastně, tak jak jste sama zmínila, že jsou školy, které jsou vybaveny tou technikou, ale to je pro výuku v té škole. A pak vlastně se školy, které se i chlubí tím, že ji používá Meky, zvláště na těch základních stupních, nejnižších stupních. A v momentě, kdyby ten koncept toho převráceného školství byl uplatněn v podstatě plošně na nějaké ročníky a tak dále, tak jsem přesvědčena, že ti rodiče ztrácejí možnost volby a trochu omezovat vlastně
aktivitu, tak ty potomku vlastně vůbec nevidí, protože v momentě, kdy tvůj početní techniku musí vlastně doma uvolnit potomku, nikomu plnit ty úkoly do školy, jak budou připravené, tak vlastně se ty rodiče zatíží automaticky povinnosti kontroly, protože ta škola to vlastně nevidí. Já osobně vnímám tu převrácenou třídu jako takový koncept zatím jako spíše nadšenecký, anebo který vlastně je podroben právě zkoumání lidí, kteří se zabývají využitím technologií ve vzdělávání. Že by se uvažovalo o nějakém jeho plošném nasazení třeba v České republice, to jsem zatím vůbec nezaznamenala, ale nadšenecky ano. Je tady Khanova škola, která vlastně splňuje trošku ty parametry toho, že jsou připravená videa, se kterými se člověk sám učí, a Česká republika, komunita velká, připravila titulky pro ta videa zahraniční, aby se daly ty prostředky taky využívat, takže to může mít i nějakou jako popularizaci v médiích. Na druhou stranu, jako obecně, systémově, nevím, že by se o tom uvažovalo. Jinak ten Horizon Report existuje i pro základní a střední školství. Já to tam mám na konci té prezentace, pokud by to někoho zajímalo. Ten koncept převrácené třídy jako trend je tam uveden také. Jo, ale jsou tam i další parametry, takže tady ta prezentace je tady k dispozici a na konci jsem dala i ty trendy ze základního a středního školství. Takže děkujeme ještě jednou za zajímavou přednášku.